Krásný dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás opět u sledování našeho živého vysílání na YouTube a dnes si budeme povídat o úplňku v Kozorohu. Je to velice pragmatické znamení, zemské znamení Kozoroh a vede nás hodně k uzemnění. Okolo tohoto času, vlastně toho 16. července, je ovšem také spousta dalších zajímavých věcí, včetně zatmění a mnohem více. A to mnohem více nám právě řekne Jitka Bártová. Krásný večer, Jitko, zdravím tě, vítám tě u nás. Krásný večer, Áruško, a krásný večer zároveň přeji všem divákům příznaků transformace. Já vás vítám také v dnešní vysílání. Opět podotknu, že jsem se na vás velice těšila a dneska si budeme povídat o úplňku, ano, je to úplněk v zemském znamení Kozoroha. A zároveň dneska nám i vrcholí zatmění měsíce v zemském znamení Kozoroha. My máme 16. července roku 2019 a je to den, kdy teda vrcholí lunární fáze úplňku v Kozorohu a zároveň nám přichází zatmění měsíce. Ono by teda mělo být spíše částečné to zatmění měsíce, ale přesto může na nás působit jako celkové, jelikož zároveň i ten dnešní úplněk je velice silným tématem pro transformaci a celkově i pro uzemnění, ukotvení ve hmotné rovině. Tady ještě podotknu, že to zatmění měsíce bude viditelné spíše v těch pozdních večerních hodinách a bude se odehrávat, nebo bude se to jakoby přelívat ze 16. července, to je z dneška, až do zítřejšího, do středy 17. července, kdy stále tam budeme pociťovat tento vliv, ale v České republice můžeme zatmění měsíce pozorovat asi tak cirka půl hodinu před půlnocí. To vlastně jsem našla, když jsem se dívala, jak nám to bude probíhat. Jinak teda se dívám na planetární postavení planet, a hned vám řeknu, co nás v tomto období čeká, co nám zároveň i ten dnešní úplněk přináší, jelikož už jsme tady těsně před vysíláním si s Áruškou povídali, že opravdu je to veliký mazec, co se právě teď i v našich životech děje. Nejenom i jak teďkom hodně nám působí Schumannova rezonance, jelikož já to taky vnímám, tyto energie přinášely mi i celkově trošku únavu, ale stále probíhá silné čištění a i ukončování nějakých karmických záležitostí. My dneska máme vlastně Saturnův úplněk. Úplněk nám vrcholí ve 23 hodin a 38 minut letního času. Proč je to Saturnův úplněk? Protože Kozorohu vládne planeta Saturn. A zároveň Luna, pozor, Luna je v Kozorohu ve zničení, neboli v pádu, takže ona tam Luna nepatří. Luna je v domicilu, třeba ve svém znamení je v raku, ale v Kozorohu ona je takzvaně ve zničení, takže proto už tyto energie vnímáme velice silně. A slunce máme až do 23. července ve znamení raka a 23. července nám posléze přestoupí sluníčko do ohnivého a slunečního znamení lva, jehož je zároveň i vládcem. Saturnův úplněk je zároveň i zabarvený transformační planetou Pluto. Tady ještě podotknu, že nyní v současnosti máme převážně většinu planet
na nebeské klenbě retrográdních. Retrográdní staré resty, minulost, vyplavování minulosti, čištění minulosti, neboli i možnost ohlížení se zpět a zpracování těchto témat nám zároveň i přináší tento silný úplněk, ještě když se odehrává za vlivu zatmění měsíce. Pluto je teda transformační planeta, zároveň Pluto a Saturn jsou retrográdní v zemském znamení Kozoroha. Já ještě podotknu, že to už jsem říkala v minulém vysílání, kdy jsme si vysílali o novu vraku, že když jsou planety retrográdní, čili bez pohybu, takže vlastně ono to přináší spíše třeba řešení si záležitostí z minulosti, ale ono to přináší svým způsobem stagnaci, nebo to může přinášet nějakým způsobem klid, anebo pod vlivem retrográdních planet spíše můžeme přemýšlet, zpracovávat si témata minulosti, anebo můžeme přemýšlet, jak něco zdokonalit, jak něco udělat jinak, jak se přeladit pak úplně na jinou vlnu, vibrační vlnu. Jo, ale zpracováváme si hlavně sami sebe, můžeme vnitřně plánovat, ale to uskutečňování nebo nové cíle, nové začátky, anebo pouštění se do nových projektů se spíše bude odehrávat až tak někdy, může to být konec srpna, ale víceméně pak nám bude přát měsíc září, kdy se opět ty planety rozběhnou do přímého chodu a věci budou dostávat určitý spád. Ale pod vlivem restartu retrográdních planet spíše přemýšlíme, řešíme si sami sebe prostě, jo? A snažíme se právě uzavřít nějakou minulost přes rozvázání těch karmických uzlů. Takže ten dnešní úplněk je vlastně úplňkem, čili tématem zakončení, neboli to, co jsme v životě započali, tak ukončujeme. Je potřeba něco takového ukončit, co už v tom životě není, nebo už není třeba, abychom to měli zároveň. Ale opět půjdu k té planetě Pluto. Pluto je transformační planeta a náleží do znamení štíra. Ale v zásadě právě Pluto nám prochází tím zemským znamením Kozoroha. A on tam má vlastně takovou úlohu, když je ještě v silném postavení, neboli v konjunkci, jak s tím retrográdním Saturnem, ale zároveň i s dračím ohonem, který my známe jako sestupný karmický uzel, čili lunární uzel neboli dračí ocas. A právě to dračí ocas, který zobrazuje i naší minulost. A vlastně ten Pluto vlastně tam má tu funkci, nebo ten účinek bych řekla, že on něco vylučuje. Takže tady se jedná o očištění, o vyměšování, o vylučování. Jo, to, co vylučujeme, to, co ze sebe dostáváme, to, co čistíme, to, co ze sebe chrlíme, tím je myšleno, je to každý jednotlivec a kompletně je to potom to lidstvo, co lidé ze sebe chrlí, jo, dostávají ven prostě. A je to spojené vlastně i v těch postojích, ať je to vláda, jo, politika, vláda, jo, jak přijímáme, nebo jak případně se rozčilujeme na vládu, co se děje. Týká se to společnosti, týká se to i sociálních jistot a týká se to samozřejmě práce, třeba zaměstnavatele. Je to spojené i s autoritou, je to spojené i s mužskou energií,
tak my dámy, jaké máme postoje k mužským energiím a zároveň je to prosím pěkně spojené i s otcem, jo? Ale budeme říkat, je to spojené i s nějakou autoritou. Protože zemský kozoroh, to už vlastně, už tady napovídám, že je to zemské znamení kozoroha, je to základní znamení, neboli kardinální, tak takové hlavní znamení, tak on nás spojuje právě s ukotvením neboli s takovým tím zhmotněním, že bychom měli zhmotňovat si věci. Protože já se opravdu i v poradně velice často setkávám a poslední dobou stále více a více, ale ono už se to děje několik let, akorát teď to dochází do té fáze vrcholu, že prostě i lidé mají úlety, ulítávají v touze, že by rádi si otevřeli šestou čakru, což je vlastně tady to třetí očíčko, které se nám tady nachází mezi obočí. A je to vlastně oko intuice a je to takové to oko vidění. Jo? Když se otevře třetí oko, neboli šestá čakra, tak nám to zobrazuje nějaké vhledy, co vidíme. A třeba můžeme i nahlížet, třeba i za bránu smrti, nebo můžeme vidět to, co nám bylo doposud skryto. A v zásadě lidé strašně teďkom ve větší míře touží něco vidět, jo? Aby viděli své průvodce, aby viděli anděly, aby viděli vlastně to, co se děje za bránou smrti, aby se setkali s nějakýma duchama případně, anebo aby viděli druhým pod pokličku do kastrolu, anebo aby viděli i tu budoucnost, co se bude dít. Jo? A v té obrovské touze si ani to lidstvo neuvědomuje, co se jim může stát, protože se to otevírají násilně, násilnou formou, nebo i dělají na to různá cvičení, že to pak nemají pod kontrolou, v hlavě jim vysloveně šíbne prostě, jo, a pak končí na těch antidepresivech, anebo propadají nějakým šílenství, jelikož nemůžou vůbec spát. Jo. A to je právě o tom, že je potřeba si uvědomit, že my můžeme prožívat, určitě můžeme a určitě i intuitivně vnímáme nebo nasloucháme i své vlastní intuici, ale důležité je, abychom pořád byli v té hmotě, ukotvení s tou hmotou a abychom věděli, že prostě máme uzemnění na zemi, nožky stojí pevně na zemi, nelítáme jenom s hlavou v oblacích, neděláme kraviny, hlouposti a my víme, že například k desátému, třeba každý to může mít jinak, platíme složenky, zaplatíme si bydlení, zaplatíme elektřinu a plyn, jdeme do práce, vyděláme peníze, jdeme nakoupit. Jo? Takže to jsou čistě charakterové věci, ale hmotného charakteru. Jo? Pardon, jakoby věci hmotného charakteru, že v tomto životě nám fungují peníze, pampelišek se nenabaštíme, jo, takže chodíme vydělávat, jo, on je to někdy i takový sněný obchod, ale prostě je to tak, že když chodíme do práce, tak fungujeme v této hmotě, my můžeme přežívat. Když člověk ulítává, tak on nepřežije v té hmotě a pak opouští naši planetu Zemi a pak páchají ty lidi sebevraždu, protože oni to v té hmotě tady a v zásadě tím, že i vznikají v uvozovkách povinnosti, já nerada nazývám povinnosti, jo, ale je to takový vlastně ten každodenní život, co si i žijeme, my se potřebujeme pochopitelně i zpestřovat, proto je důležité, aby ta duše chtěla v našem těle být, tak je potřeba si dělat i nějaké radosti, si dopřávat požitky, pak je ten život krásnější, ale stále víme, že je potřeba, že máme být prostě ukotvení, uzemnění. A o tom všem vypráví i ten dnešní úplněk, aby lidé si uvědomili, začne život a pěkně se uzemnili do té hmoty a opravdu neulítávali nebo nedělali vysloveně nějaké hlouposti,
Teď se to velice silně děje a skutečně, jak lidi nemají svůj život pod kontrolou, tak občas se i stane, že jede záchranka a vezuje do nemocnice. Já kdybych to neměla v poradně, tak nebudu o tom povídat, ale já to prožívám se svými klienty i v reálu, proto to povídám tak, jak povídám. Následně, když se dívám na úplněk, který se odehrává i v místech NC neboli střed nebe, a to je právě ta vláda, ta sociální jistota, ta hmota, práce, jakou máme práci, abychom byli šťastní v práci, aby nás to bavilo, jo? Nebo abychom viděli, co chceme dělat za práci. Když jsme šťastní v práci, je tam zase příliv těch financí a daří se, ale zároveň máme vlastně v tom vrcholu úplňku i ascendent v zemském znamení býka. Takže tady vidíme, že všechno se odehrává na takové té hmotné úrovni. Jelikož i ascendent, který otevírá první dům, první mundání, neboli astrologický dům a vypovídá jak o našem duchu, ale zároveň i o tom fyzičnu, je velmi, velmi důležitý. Jo? A vlastně bík je opět hmotné znamení. Bík je spojený teda právě i s těma financema, peníze, banky, nebo půjčky, jak mají lidé půjčky. Jo, tak lidé se zbytečně zadlužují a pak nemají úplně pod kontrolou nebo nezvládají, nemají takovou kontrolu, aby zvládali pak placení těch půjček, ale i o tom je vlastně toto téma úplňku. Ale i na ascendentu, neboli v konjunkci s ascendentem, je i planeta Uran. O Uranovi už jsme si povídali několikrát, že nám přišel do zemského býka na jaře. A ten Uran se zdržuje teďkom ve 12. domě, což jsou životní zkoušky. Tak hned tady si můžeme předestřít, že i ten úplněk je o zpracování, ukončení minulosti. To je i ten 12. astrologický dům, protože to je po jakoby zakončení, přesně, takže i o ukončení, jak jsem vymluvená, je to o tom ukončení minulosti, jo, zpracování si i našeho zdraví, takže i ten úplněk je hodně na zdraví, velice silný. Co se týká zdraví, tak je to třeba revma, dává tam revma, klouby, kostru, kůži na těle, nebo různé pyhy, bradavice, vyrážky, jo, v tady tom směru. Ale já budu říkat celkově to spojení právě i s tím pohybovým aparátem, jak se cítíme, jakou máme v sobě energii. A zároveň je to spojení i se zažíváním, čili i s tím trávením a také hodně i se štítnou žlázou. A hodně je to i spojené s páteří, co se týká krk a krční páteř, budeme si takhle říkat, ano. Jo, a to jsou takové ty životní zkoušky, jo. Životní zkoušky, završenost, ukončení, co jsme započali, ukončíme a můžeme i něco ukončit i v této etapě života. Ale hlavně je to ukončení, něco jsme započali, něco jsme žili, jo, už je to minulost, ukončujeme minulost, jo, a stále se zhmotníme, my se zhmotníme, abychom se usadili vlastně do
vlastně jakoby do té hmoty, jo? Abychom stále zůstávali nohama pevně na zemi. Já i hodně píšu, bděte, buďte ve stavu bdělosti, mějte věci pod kontrolou, ať víte, co se děje. Protože opravdu není pak vůbec hezké pozorovat ty lidičky, když jim v hlavě hrábne a ty lidi opravdu potom končí na různých šílenostech nebo na těch antidepresivech a oni nežijí v realitě, oni nežijí vědomě. Oni prostě si otevřou nějaké portály a chodí úplně v jiných dimenzích a pomalu ani neví, jak se jmenují a kdo jsou. Jo, jsou to opravdu těžké úlety a to je ještě ten lepší případ. Horší případy potom jsou, že tam potom opravdu dochází, že nemají ani pod kontrolou své silné emoce a stávají se z nich i taková zvířátka. Jo, takže je tam potom i vztek, sebepoškozování nebo ubližování druhým. Jo, ale oni, ty lidé, neví, co dělají a je to jenom tím, že vlastně tím otevřením, že nežili v ukotvenosti v realitě, tak si na sebe přitáhli i nějakého přivtělence těžkého kalibru, opravdu těžkého kalibru. A ono potom tady to vyčistit, tak to dá docela velké úsilí. Jo. Takže tohle to já budu doporučovat v tady tom směru, prosím pěkně si i hlídat. Já ještě řeknu takovou zajímavou věc, kterou jsem zjistila, protože my máme Urana v bíku a stojí to, je to zajímavé, stojí to za zmínku, protože i často se setkáváme vlastně s tou civilizací, že jsou mimozemšťané. Často se o tom povídá, propíráme to, hodně se o tom píše, lidé se o to zajímají, jo, pochopitelně, vlastně o ty mimoňky. A víte, co je velice zvláštní, že i on, když je Uran v bíku, Uran má oběžnou dráhu celým horoskopem, přes všechny znamení zvěrokruhu má oběžnou dráhu 84 let. Takže v jednom znamení se trvává 7 let. A od letošního roku ho máme už stabilně v zemském znamení bíka. A zopakuju, on vlastně tam dává to téma, ty banky, finance, jo, a tady ty záležitosti může dávat téma i například spoření, nebo jak jsme na tom s dědictvím, hmotné statky, zajištěnost, ale zároveň i Uran v bíku nám ukazuje ve spojení, já to tam cítím jakoby hormony, hormonový růst prostě. On působí na hypofýzu, neboli působí na podvěsek mozkový a on tam dělá takovou jakoby abnormalitu, jo. A on může ovlivňovat růstový hormon a mnohdy působí, že když se narodí lidi, tak jsou velice malého vzrůstu, že jsou buď úplně trpaslíci, takový ty liliputáni, anebo tam i působí prostě, že ty lidé mají nějaké abnormálie, jo, můžou mít třeba velké ruce, velkou hlavu, velké uši, jo, nebo prostě nějakou, nebo třeba kolikrát jsme i četli a viděli třeba sloní muž, jo. Jo, takže tady to abnormální, tam i hodně ovlivňuje Uran v bíku. Tak i já sama budu překvapena, nebo i budu pozorovat, hodně budu to sledovat, co to bude působit v tomto období 7 let, jak se to bude dále vyvíjet, i co se všechno týká hypofýzy a toho čili, čili to je ten podvěsek mozkový. Jo, ale řekla bych, že je to i spojené i s tím tématem toho úplníku, jo, že se i tady ty témata můžou prostě otevírat něco,
jo, nebo i je možné, že v tady tím tématem nám třeba budou přicházet, nebo budeme mít zprostředkovaný i informace, odkryjí se informace a je i možné, že něco i zajímavého se dozvíme, což se budu i těšit velice já, když by se něco zajímavého dozvěděla. Ale to mi jenom takhle hezky přišlo. Já jsem si takhle hezky napsala i pár poznámek, ještě tak jsem si naškrtla tuškou do sešitu. Tak tady teď trošku něco ještě přečtu, asi se budu zase opakovat, takže téma je naše nespracovaná karma a řešení čištění minulosti. Znovu zopakuji, retrográdní planety nepřináší nic dramatického, ale je to o tom, že si spíše řešíme minulost anebo vzorce, i domova, rodiny, práce, kariéry a co jsme si nesplnili v minulosti, tak ono se nám teďkom dostává na povrch. Merkura máme retrográdního a Merkur se v dnešním čase při úplňku nachází na prvém stupni ve znamení lva. A protože je Merkur retrográdní a zobrazuje naši minulost, tak ve lvu on má vlastně to téma vyšší cíle nebo nějaké vysoké ideály či nějaké nesplněné tužby. Takže v zásadě můžeme i se ponořovat do toho, co jsme si v životě nesplnili, jaké přání jsme neprožili, jo, nebo jestli jsme nenaplnili nějaké touhy, to, co jsme si přáli. Takže i tady to bude vyplouvat hezky na povrch. A Merkur bude ve lvu do 19. července. A protože je retrográdní, tak opět pěkně hupsne zpátky zase do toho znamení raka. A retrográdní Merkur bude až do posledního, čili do 31. července se tam bude zdržovat ten rest, ty resty retrográdní Merkur. Tímhletím. A ještě, už mám tady poznámečku, také čistíme lymfu. Jo? Je důležité, jestli máte pocit, že teďko máte problémy s lymfou, například i já, teďko trošku nějak se mi brzdí lymfa, jo, to zjišťuju, tak dokonce i nohy se mi začaly nějak zalívat celkově, tak si začneme čistit lymfu, takže si můžeme udělat i při úplňku, to je úžasný nějaký detox, ale já mám sama na sobě vyzkoušeno, že úplně nejskvělejší jsou celkové lymfatické masáže, ale tlakové lymfatické masáže, nemyslím nějaký, že vám nandají nějaké vlastně návleky a pustí stroj, ale nejlepší je to právě mechanicky, jo, nechat se pěkně lymfaticky namasírovat, já na to... Ne, myslíš ručně, ručně. Ručně, pardon. Protože mechanicky to jsou právě ty masáže, jak jsi myslela. Já totiž mám zrovna teďka s tou lymfou taky problém a vidím, že to má víc lidí a záhadně zničilo nic otoky, ale já bych řekla, že je to těma bedrama prostě, jo. Teď se to zlepšilo, ale já jsem teďka před vysíláním právě zrovna sekala zahradu a tu sekačku nemáme s pojezdem, takže je to docela jako musím to tlačit a makat. A v tu ránu mě lymfa jako přestala nebolet, jo, hned se rozpohybovala, takže ono je to trochu o tom, že nesmí být ty vedra a člověk, když se trochu hejbe, tak to není tak hrozný a pít tu vlažnou vodu, no, ale ještě mě řekni, jak teda tu lymfu, jak s tím pracuješ, chodíš teda na masáže lymfaticky, protože tady vlastně se bavíme i o vodě, o tekutinách v těle. A to je vlastně i to období raka, ty emoce, ve kterých vlastně teďko ještě jsme, že jo? Takže možná proto se ta lymfa ozvala, protože ty tekutiny jsou hodně o tom vodním znamení raka. Doplňuju vodu teda, jenom čistou vodu piju, nebo si tam hodím nějakou bylinku. Pak jsem si vlastně dělala detox, že jsem si koupila báse,
Jo, to jsou ty minerální soli, takže to jsem rozmíchávala do vody, jedna odměrka ráno, jedna večer a pila jsem to, taky to bylo pěkně na to vyčištění. A jináč já jsem chodívala teda každý měsíc na kompletní celotělovou lymfatickou masáž, ruční. A pak jsem si řekla, budu chodit každý 2 nebo 3 měsíce. A je to znát, jo, že najednou se mi to pozastavilo, takže teď opět plánuju, že začnu zase chodit pravidelně na ty ruční lymfatické masáže. Mě třeba nejvíc pomáhají ty ruční lymfatické masáže. Nemůžu si stěžovat a jsem vždy po nich jako znovu zrozená. Je to 2hodinová masáž, takže 2 hodiny jsem na lůžku, ale opravdu stojí to za to. Je to úplně báječně super, já se to užívám. A vlastně jakoby ty odpadní látky nebo ty toxiny se krásně dostanou z toho tělíčka ven. A jak to potom cítíš, mi řekni, jako cítíš potom nějaký pocity? Měla jsi třeba motání hlavy a takhle, že to nahodí silný detox, jo? Silný detox musím hodně pít, jo, takže chodím hodně na toaletu čůrat. Jo, takže vlastně to je takový to vyměšování, vylučování prostě, ale celkově mě vždy teda po té lymfatické masáži bylo úplně super. Když skončila masáž, tak bylo to tak 10 minut, se mi motala hlava, ale já jsem se rychle ukotvila a bylo to fajn, jo, takže jinak už bez problémů. A to tělo se vyčistí a hned jsem zeštíhlela, jo, neboli ty otoky krásně jakoby zmizlo a krásně se i vyhladí pokožka těla. No tak to je skvělý, to je opravdu velmi dobrá zpráva. Jo. A ono jde hlavně ale o to najít kvalitního lymfoterapeuta, jo. Protože teď jsem četla článek právě od Jitky Bičíkové, která bych řekla, že teda v mým dosahu je jakoby největší odborník na lymfu. A tam psala snad 10 bodů, podle čeho člověk si má toho lymfoterapeuta najít. A hlavní a úplně nejzásadnější je to, že lymfatická masáž nesmí bolet, jo. Prostě to nesmí být bolestivý. A spousta prostě těch terapeutů nebo spousta lidí, kteří prostě o tom vědí houby, tak používá opravdu drsný tlakový techniky, které jsou naprosto nevhodné. Takže pozor na to, lymfatická masáž nesmí bolet. Ale pojďme zpátky. Jo, ale já jsem totiž byla zrovna v Plzni a tam jako velký salon a prostě sekali to tam jak baťa cvičky a prostě přejížděli po mně takovým divným nástrojem s takovýma hrotama a já jsem jako řvala bolestí, jo. Takže to fakt nemělo smysl, jo. A vůbec to nemělo efekt samozřejmě, protože to není ta pravá masáž, no. Ale pojďme se vrátit ke tvým tématům, co máš ještě v poznámkách. Já tady potom mám pro diváky ještě připraveno něco můžeme si popovídat ještě o těch rituálech, které by se hodily společně a potom taky kameny a bylinky a vlastně ten kozoroh je to prostě totiž o tom nahodit nějaký řád a vyloženě jako pragmaticky a pokud budeme dodělávat nějaký resty, tak je to taky o restech třeba účetnictví, jo? Nebo takovýhle tyhle ty věci, které třeba jsme jako se na to vykašlali a měli bychom to dotáhnout do konce. No? To jsou resty v práci, určitě i resty v práci, přesně jak říkáš. A ve financích. No, ve financích, jo. I jak říkáš, účetnictví, jo, takže i kolem papírování a tohoto všeho, jo, tak všechno, co jsou resty, tak by to chtělo jakoby dotáhnout. Vlastně teď i ten Saturn je retrográdní a Saturn vlastně, on udává životu určitý řád, jo, a jak je retrográdní, jo, takže prostě taky je zpomalený, je to planeta času a on tam zobrazuje ty nedořešené dluhy prostě z minulosti, ale to je i z tohoto života, jo? Nebo může to být, co jsme si neuzavřeli, nespracovali, přesně tak i například něco ohledně toho účetnictví, papírování, prostě podnikání, čehokoliv, jo? Nebo práce, nebo když něco nemáme zpracováno třeba se zaměstnavatelem, jo, nemáme něco vyřešeno, jo. Takže to téma se otevírá, jo, je otevřené a šup, a ono už to hezky pojede, jo. A když se budeme tomu bránit, budeme to odmítat, jo, tak ono nás to potom může opravdu cucnout a srazit na ty kolena,
protože podle mě zamyt to po koberec, pod koberec nebo vyhýbat se, tak tím si vůbec nepomůžeme, jo. Naopak, jo, vyříkat si to, jo, teď stále i ten, i právě i například i ten retrográdní Merkur, jo, tak i to je planeta komunikace, jo, tak umět si to hezky vyříkat, jo, vyčistit vzduch a život půjde dál. Já tady ještě mám, že měsíc je na 24. stupni kozoroha, což je ta motivace být šťastný a pracovně, být šťastný pracovně. A slunce v raku je také na 24. stupni, což jsou docela klidné stupně. Nevidím, že by něco bylo na kritickém stupni, není vůbec, jo, takže děje se to celkově v klidu. Retrográdní Merkur ve lvu, to jsme říkali, je na prvním stupni. Saturn retrográdní v kozorohu je na 16. stupni a právě když je Saturn retrográdní na 16. stupni kozoroha, tak je to o tom sbírání těch životních zkušeností. Ale když je to retrográdní, tak to zobrazuje i ty zkušenosti, co jsme si prožili, jo, ať to bylo v minulém životě, ale hlavně i v tomto životě, zkušenosti, co jsme nazbírali, tak se máme z nich prosím pěkně poučit, aby jsme neopakovali stejné chyby, nebo se nám neopakovali. Jo? Takže je to o zkušenostech, proto v kozorohu přináší tu proměnu a jak jsme říkali, je to takové to vylučování, jo, to, co vylučujeme, to, co ze sebe sypeme ven, tak to už se nám taky říkala začátkem. A karmické uzle, dračí ohon, téma minulosti se nachází na 17. stupni kozoroha a na MC, to je velice důležité vědět, že je to na MC, protože to je ten střed nebe, jo, to jsou takový ty důležitý, to je ta osa, jo, takový ty důležitý body, proto je ten úplněk hodně zesílený v tady tom směru, že je to velice silný. A to samé dračí ohon, také na 17. stupni, je to 17. stupeň v raku. A dračí ohon je minulost. Mars máme ve lvu. A Venuši máme ve znamení raka. Venuš je velmi krásná planeta, máme ji všichni rádi. Je to planeta partnerství, je to planeta vztahů. Pak, když se nachází Venuše v raku, v tom okamžiku, je to i planeta pochutin, je to planeta, která nás spojuje s tématem láska v domově, v rodině, jak to máme prostě doma. A v tomto případě ona, ta Venuše, je schopná se právě i obětovat. A když řeknu Venuše, tak pochopitelně, když ty planety na nás působí, planetární energie z vesmíru, tak nějakým způsobem nás to může i v tom životě ovlivňovat, jo? Nebo nám to dává i takové to určité rozhodování. Takže ona se obětuje právě pro ten hezký domov, pro tu rodinu, prostě pro ty rodinné příslušníky nebo pro rodinný krb. A vlastně to o lásce v té rodině. Takže i tématem, i přesto stále je domov, rodina, co si budujeme v domově, v rodině, jak chceme žít prostě. Jo? A zase jsme i u té hmoty, u těch hmotných věcí, jo? Jaký si budujeme domov, nebo jestli chceme si pořídit pozemek a tam si postavit dům, nebo jestli chceme si koupit někde nějakou malinkou chaloupku v přírodě nebo nějakou chatičku prostě a najít tam smysl života a odstěhovat se a splynout třeba s tou přírodou nebo pěstovat si něco na políčku. Jo? Jo, to je opět takové obšírné téma, ale je to i vyjádření prostě domova, i vyjádření toho stáří, i když samozřejmě jsme právě tady a právě teď a máme žít tím, co je, protože vlastně ten život se stále vyvíjí
ale i kolikrát přemýšlíme nad tím, co v tomto okamžiku, já přemýšlím v tomto okamžiku, co si můžu zhodnotit a co si můžu v tom životě ještě vylepšit. Jo? Takže to v tady tom přemýšlíme, i když je to v tomto okamžiku. No a já bych řekla, že asi takhle by to bylo všechno. Částečné zatmění měsíce je viditelné v první polovině noci ze 16. na 17. července, což je z úterý na středu, takže to už je i dneska. A v České republice, jak už jsem povídala, bude viditelné půl hodiny před půlnocí. A ještě tady řeknu, že Saturnovi v Kozorohu rovněž podléhají i zuby. Tak například mě i teďkom bolely zuby vpravo nahoře, stolička, tak jsem se kloktala takovým bylinkovým extraktem a přišlo to, zabralo to velice rychle, ale buď můžou trnout, anebo třeba i bolí zuby. Jo? Takže i ten Saturn v Kozorohu nám ovlivňuje tady ty záležitosti. Takže já si myslím, že jsem to vyčerpala, tak já ti zase předám chvíličku slovo, Ámuško. Perfektní určitě, samozřejmě pokud tedy informace k dnešnímu úplňku tedy proběhly, tak samozřejmě tě propustíme z vysílání určitě. Jenom k těm zubům, má to obrovské množství lidí, ale říkám znova, je to teplem, je to vedrem a ty velký vedra, které třeba byly v červnu, tak ty prostě, oni generujou záněty. A taky ty otoky s tou lymfou. Já, když jsme byli třeba na tom Hostýně, tak to bylo úplně, já jsem to vůbec nechápala, co to bylo. Já jsem přitom celou dobu pila, měla jsem s sebou flašku, vylezli jsme na Hostýn, tam jsou takový vzácný prameny, zase jsem si tam nalila vodu, celou dobu jsem pila. Ale když jsem šla dolů, tak já jsem měla normálně takhle oteklý prsty. Na rukou úplně oteklý ruce, jo. Potom prostě, když jsme skončili ten výlet, tak za nějaký 2 hodiny, 3 hodiny to bylo pryč, jo. Ale říkala jsem si prostě jdu, bylo vedro, bylo 30 stupňů, pravda, ale prostě šla jsem, pohybovala jsem se, pila jsem. Nebylo to tak, že jsem seděla na zadku, prostě hejbalo se to tělo a tam je docela ten vejšlap jako solidní, takže prostě šli jsme fakt jako kardio. A prostě o to otoky, jo. Takže ty zuby a to spolu souvisí, ono to totiž ty zuby, všechno může být hodně o té lymfě. Protože ona vlastně, když ta lymfa pořádně neproudí taky, krev a lymfa, tak vlastně se vytváří ty zánětový ložiska. Jo. Já jsem měla právě takový problém tady jednou taky a bolela mě dáseň, nebyla to vlastně zub. A prostě léčitel mi řekl, to není zub, to je prostě zaseknutá lymfatická uzlina tady. Jo. Mm-hmm. Takže rozhodně pečovat o tu svoji lymfu je velmi zásadní. Krev a lymfa, dvě zásadní tekutiny a prostě tu krev samozřejmě ředíme tím, že dost pijeme lymfu to samý, ale zase nemůžeme vypíjet miliardy vody, když otejkáme. Jo. Tam bych byla opatrná. A jinak krev i lymfa se dobře čistí kopřivovým čajem. To je takový univerzální český čistič, prostě kopřiva, jako úplně super. A pak jsem taky zachytila velmi dobrou věc a to je petrželový čaj. Normálně natrhám si petržel na záhonku nebo si ji kopím a převařím si ji a normálně piju petržel. A nebo ještě na našem webu, teda na našem YouTube kanálu máme recept, jak dělat petrželkový nápoj. Že v podstatě to doplníte buď nějakým sladidlem a citronem, nebo nemusíte ani sladidlo tam dávat a prostě citron nebo limetku a rozmixujeme si teda čerstvou petržel a kvalitní vodu, jo, zase, aby to nebyla nějaká perlivá voda z flašky třeba, jo. No a můžeme pít a ta petržel teda krásně pracuje s tím tělem a další bylina, která velmi dobře pracuje s tekutinama v těle, je bříza. Ať se nám to nezdá, tak bříza, petržel a kopřiva, to jsou prostě takový čističe, senzační. No a jestli tady k tomu ještě něco máš, já tady potom budu povídat o těch rituálech, ale ty jsi taky znalec rituálu, zkus ještě poradit nějaké základní témata, které by byly vhodné. Já jsem tady i našla něco výborného, co potom řeknu já divákům, takže na co by si doporučovala dělat rituály v rámci tedy toho úplňku v Kozorohu?
Já ještě jenom malinko řeknu, že i vynikající dubová kůra, koupele z dubové kůry, taky na čištění. A ještě, jak si povídala o těch zoubkách, zub, jo, tak já jsem se honem vzpomněla, že i často lidi mi píší, to mi i píší, že mají problémy s očima, s viděním prostě, jo, páví je oči záněty. A ono je to i o tom, my teda vlastně teď máme planetu Mars na 9. stupni lva a lev také působí na oči, ale ono by bylo fajn se například i podívat, kde, když třeba trpíte na problémy s očima a něco vás tady tím jakoby zasáhne, vykolejí, nebo je to častější, protože i já trpím na ty oči, tak zároveň, ono taky záleží, kde je vlastně ta Antares, kde se nachází, jestli je i spojená se Střelcem, tak to tam potom působí i s oční vady. Ale když je Luna v horoskopu při narození i na 6. stupni lva, tak právě ona tam silně ovlivňuje potíže s těma očima, jo, tak hodně to působí. Takže i tady tím, ale já budu přičítat i, že jak máme Mars ve lvu, takže to vlastně i hodně projevuje zároveň i na tom našem zraku, jo, takže ty, co to píšou, tak samozřejmě ten vesmír, všechno se to čistí, všechno se to zakončuje, prostě ukončuje to nespracovaný, tak i tak je to v pořádku. Jinak těm rituálkům, když je úplněk v kozorohu, tak právě děláme rituály na ty hmotné věci a můžeme si dělat rituál hlavně i na všechno spojení, což je i na práci. Já teda k rituálu doporučuju, když je úplně v kozorohu, já opravdu budu doporučovat hlavně kameny. Jo? Takže udělejte si nějaký kruh z kamenů prostě, můžete si ty kameny, nebo v přírodě můžete, jo, ty kameny si udělat kolem sebe, usadit se, nebo si sedněte do tureckého sedu prostě. A nejlepší rituály jsou o té vizualizaci. A vizualizujte si v tom životě, co potřebujete, jak chcete být šťastní v práci, nebo jaká je pro vás práce vhodná. Jo? Takže ten rituálek je hlavně spojený s hmotou. Ten kozoroh je takové docela tvrdé znamení. Jo? Jo, ale je to vlastně, že je to spojení práce, pracovní záležitosti nebo lidi v práci, to je ta společnost prostě a celkově s tím ukotvením. Jo, a tady to je potřeba si sednout, propojit se prostě hmotně s tou zemí. A ono stačí, máme léto, můžete si zapálit svíčku, nemusíte si zapálit svíčku, ale ono opravdu tam stačí dát si kolem sebe kameny a můžete si i dát ty kameny i takhle do ruky. Nejlepší kameny jsou vhodné i k tomu úplňku. Já bych i na to ukotvení doporučovala třeba i záhnědu, ale nejlepší vůbec kameny, aspoň co mám já ráda, tak jsou křišťály, protože křišťál naopak pěkně vyčistí a vůbec neublíží tady v tom směru. Vizualizace, jo, prodejchávat a vizualizovat si, vysílat si přání, co si v tom životě přejete. Pusťte si nějakou příjemnou hudbu, volejte si skřítky v přírodě, k sobě nebo celkově ty přírodní bytosti. To jsou celkově moje rituály, které já dělám. Nebo si můžete vzít mísu, protože máme ascendent bíku, no tak proč ne, když tady povídáme, že je to i o těch financích, tak si vemte další věci, kdo bude chtít, tak si veme mísu, do mísy na dno si nalepí minci nebo tam položí minci prostě, jo? A zase si ten člověk bude vizualizovat i hojnost, co se týká, ať mám hojnost a dostatek prostředků na to, co potřebuji mít ke svém životu. Ale vždy vám ten vesmír dopřeje pouze to,
co vy potřebujete k tomu životu. Nic méně, nic více. Takže určitě nedělejte rituály na to. Já bych chtěla vyhrát tamhle eurocheckpot vytáhnout. Já bych chtěla vyhrát tu miliardu. Jo, na to rituálky většinou nefungují, anebo se to spíše potom špatně vrací. Jo, že jakoby ty energie tam budou potom takový zpětně i agresivnější. Na to se vykašlete. Ale přejte si hojnost, co potřebujete mít do života, aby vám to přišlo. Prostě abyste měli tu hojnost k tomu, co potřebujete v tom každodenním žití. Aby se vám dařilo pracovně, abyste byli šťastní v práci, anebo rituálek, když měníte práci, což určitě spousta teďkom lidí ukončuje, to je to ukončení minulosti a nové začátky. Takže klidně, i aby se vám podařilo úspěšně zakončit práci a mohli jste začít dělat něco nového. Tímhletím, jo. Super. A je to podpůrný, je to takový podpůrný, no. Skvělý, tak super. Takže asi ti poděkujeme takto za tyhle ty skvělý rady a přejeme ti tady krásný úplně kozorhu a ať se i tobě krásně daří. A uvidíme se tady u dalšího vysílání, které bude o novoluní velvu, který bude 1.8. Ano, je to tak. Je to tak. Super. Tak já vám všem děkuju a budu se na vás těšit v dalším vysílání, jak říkala Áluška. Bude to 1. srpna letošního roku, kdy se setkáme při vysílání o novu v ohnivém znamení lva. A jinak vám přeji krásný čas proměny, krásné čištění, optimistickou mysl a ať se vám daří pa a krásně se vyspinkejte a užívejte si léta a užívejte si i toho ukotvení, které je tolik potřeba. Mějte se hezky, pa. A děkuju Álušce. Pa, ahoj. Děkuju ti velice, velice za tvůj vzácný čas a přeji tedy krásný večer. Skvělý, super. A jinak tedy, já tady mám ještě další informace k tomu, jenom aby jsem to tak doťukla lehce, k tomu, abyste měli další info k tomuto. A to, co se týče těch rituálů, tak ono samozřejmě, rituály jsou všeho druhu super na ty peníze, ale je to dobrý i na kariéru. Jako celkově, když by člověk chtěl třeba začít dělat něco novýho, ukončit starý a začít nový, jak právě říkala přesně Jitka, a je to ale i o tom nejenom měnit práci, ale třeba i otevřít nějaký to podnikání, ale nový a prostě udělat si to uvnitřnění. My vždycky říkáme rituály, ale rituál je vlastně to, že si sednu a uvnitřním se a ujasním si, co skutečně chci a potom vyšlu v lásce, v klidu, bez nějakých emocí strachu, ale naopak s emocí naděje tomu vesmíru, že bych jako si třeba ráda začala dělat něco novýho. A takže když by třeba někdo z vás měl nějaký nápad na nějaký pracovní činnosti, tak zkuste právě dnes o tom úplňku v kozorohu se tedy nacítit. A ono je to dobrý, protože ten kozoroh je pragmatický znamení, takže pokud vy budete chtít dělat nějaký vzdušný zámky si malovat, tak on vás ten kozorok jako do té praktické energie stáhne. Takže není špatný začínat právě s tou energií toho kozoroha, aby jsme taky byli rozumní a věděli jsme, že je třeba zaplatit složenky a třeba ty činnosti, které chceme dělat potom naplno, ale pozvolna začínat, ne že hurá akce, skončím v práci, ale a teď začnu dělat tohle, ale prostě rozumně, tak. Protože prostě Saturn a vůbec tedy kozoroh je naprosto rozumné znamení. Dále bych chtěla říci, že tedy energie kozoroha přináší pořádek, systém, řád a vnitřní sílu. Já jsem si to tady vypsala, aby to bylo jasné. A je to taky trochu období, kdy můžou chodit nějaké zkoušky tady v těchto tématech, protože ten Saturn je takový učitel. No, ten vás zkusí, jestli už jste dost silný, dost zralý a potom vám třeba tu hojnost přinese. Ale je dobrý se tedy být si jistý, že
ty lekce nebo to, co chceme zhmotnit, že na to máme psychicky, jo? A potom tedy, co se týče partnerské vztahu, vztahy jsou v tomhletom období v této energii komplikovaný a není to o nějaké úplně romantické lásce, ale je to například třeba o tom, že prostě máte nějaký vztah s partnerem třeba v tuhle chvíli, můžete pořešit, jak budete ten vztah prakticky dále utvářet, jestli třeba budete budovat rodinné hnízdečko, jak finančně to budete třeba řešit a tak dále, jo? Že v těch partnerských vztazích může v tuhle chvíli prostě začít probíhat takovýto řešení těch praktických věcí. Třeba, kde budete bydlet spolu, jak se to bude platit a tak dále. Takže to je ono. A potom tedy ta kariéra a úplně v kozorohu, tam je to jasný, to spolu velmi dobře souvisí a vlastně ta ctižádostivost je na místě a můžete tedy si vizualizovat, co byste třeba rádi dosáhli tady v té oblasti pracovní. No a potom ještě k tomu je bezvadná věc, která se mi právě tady hodně líbila. A to je vlastně, že tuto chvíli my můžeme krásně udělat si rituál na zbavení se nějakých zlozvyků. Protože ten kozoroh je vlastně, jak by se to dalo říci, je to prostě něco, je to energie, která nám dává řád, vnitřní sílu a třeba pravidelnost, anebo takový to zbavení se věcí, které prostě a budeme mít sílu právě na to a právě to přestat třeba kouřit anebo chlastat třeba, pít a tak dále, tak prostě chceme se toho zbavit nebo třeba nějaký závislosti. Jo? Takže ten Saturn a ten kozorok, ta jeho pragmatičnost by nám mohla pomoct právě tyhle ty zlozvyky zmáknout. Takže můžete si udělat rituál na to, abyste prostě v rámci ty pragmatický, silný, řádový energii, tedy si udělali ten rituál na zbavení se kouření například, nebo zbavení se jiných věcí, ale třeba to kouření je dobrý, že tam prostě vezmete tu cigaretu, rituálně ji spálíte a prostě odevzdávám tento zlozvyk prostě do země a ten popel z té cigarety zahrabat tedy do země a odevzdat prostě ten zlozvyk. Jo? A tam by to mohlo právě hezky jít v rámci toho kozoroha. Ale nejde to bez toho, aniž by byste se rozhodli. Spíš vám to pomůže třeba v té síle vůle a tudíž tedy, když vy projevíte nějakou iniciativu, tak vám potom ten Saturn v tomhletom potom může pomoct. Samozřejmě celkově to znamení je i o nějakém bohatství, majetku a tak podobně, a můžete s tím třeba nějakým způsobem pracovat, jako já, třeba by jsem ráda, aby jsme jednou byli v našem vlastním objektu, aby jsme nemuseli platit nájem, aby jsme prostě byli někde, kde je to naše půda, kde můžeme budovat vlastně domů, tak nějak jakoby ukotveně na budoucnost, že prostě víme, že tam opravdu budeme dlouho a že tedy už jako budujeme vlastně na svým, jo. Ale to je prostě samozřejmě hudba budoucnosti, že bychom rádi někde prostě našli nějaký místo, který bude fakt naše. Jo, ale zatím v tuhle chvíli ještě v rámci tohoto úplňku jako to nemám úplně, že bych zítra se stěhovala, ale jako klidně bych mohla teďka udělat ten rituál na to, aby se to splnilo a zvizualizovala si skutečně vlastně ten objekt a jak by to mělo fungovat. A takže tak to můžete postupovat i vy. No a potom tady máme ještě další zajímavé informace a to, jaké kameny jsou vhodné pro kozorohy a to je v prvé řadě granát v různých odstínech, ale nejlepší pro kozoroha je teda ta červená, která symbolizuje sílu, autoritu a královský majestát a významné postavení a pozici, kterou všichni obdivují. To neškodí. A další kámen je ametyst, nádherný, uzdravující a životu prospěšný kámen. Kozorohovi přináší do všech dní optimismus a kapku mystiky. Takže krásný. Ono zase jako ten kozoroh je vlastně hodně sedí na zadku, jo? To je prostě zemitý znamení. No a když je někdo hodně zemitej, tak neškodí, když trošku si přidá zase toho nadhledu. Jo, že vlastně, když je někdo třeba bík, to jsem já taky zemitej, prostě takový poživačnej, tak zase trošku ty mystiky a spirituality neškodí. Ale pak jsou takový ty znamení, které si úplně ulítávají a ty potřebují zase ty zemitý kameny,
které je budou zase té zemi dostávat. Aby jsme se dostali do té harmonie, protože máme tady i, mluvím teďka jenom o vzduchu a o zemi, ale máme tady samozřejmě i vodu, jako emoci, že jo, máme tady i oheň a všechny ty prvky by měly být vlastně v rovnováze. Když mám něčeho v horoskopu třeba hodně, v tom svém nativním horoskopu hodně těch prvků, já mám třeba hodně ohně, tak je dobrý to posílit to zase těma ostatníma prvkama, aby jsme byli v té harmonii. Zase vidíte někoho, kdo je strašidelně emocionální, úplně, že furt emoce z něj stříkají, tak je dobrý dostat ho zase do té zemitosti a do toho klidu. A je to dobrý třeba takto konat i v prostoru, kde žijete, aby když tady některé prvky máte hodně, hodně prostě posílený, tak potom v tom vašem designu toho baráku nebo bytu nebo někde i pracoviště třeba, tak to tam zase jako trošku uklidnit. Typický příklad je, máte koupelnu, kde je hodně vody. Jo? Koupelna už ze své podstaty je hodně práce s vodou, že očišťuju se s vodou. Takže je naprosto nevhodný, aby koupelna například byla v modrých a zelených barvách, což je zajímavý. Podle feng shui by to mělo být doplněné právě úplně těma protilehlejma prvkama, takže ideální jsou třeba oranžový nebo žlutý ručníky, nebo ladit to prostě do takových jako teplejších, ohnivějších barev, protože prostě tady tyhle ty vodní barvy, když pak, no tak máme koupelnu, tak si tam dáme prostě modrý tyrkysový ručníky, je to nevhodný, protože je tam přemíra vody a potom ty emoce a ta voda má hrozně navrch, takže zajímavé toto, takže oranžový, žlutý, červený ručníky nebo třeba i růžový, ale prostě neposilovat už zbytečně tu vodu. A tak to máme i v našem těle, i v našem horoskopu. Co třeba říká Tonda Baudiš, že dobře funguje, když se podíváme na nativní horoskop muže a nativní horoskop ženy a vidíme tam množství těch jejich prvků, například, že jeden má třeba hodně vody, hodně ohně a ten druhý má něco jiného, tak tato kompatibilita nebo nekompatibilita tady těchto jedinců hodně dobře funguje jako v těch partnerstvích. Prostě vidíme tam, že má hodně vody, vidíme tam, že má to a potom, aby se ta harmonizovala vlastně ten vztah, tak v tom prostoru, kde žijou ty lidi, tak aby to partnerství prostě na sebe hezky nasedlo, tak tam potom pracovat s těma prvkama, aby třeba ten společný byt se vyharmonizoval právě, kde jsou vychýlený ve velkém množství společných prvků příliš mnoho, anebo příliš málo, tak to posilovat. A nevím, jestli jsem to dobře vysvětlila, ale myslím si, že asi rozumíte, jak to myslím. A ještě se vraťme zpátky k těm kamenům, k horoskop Kozoroh, je to znamení pragmatické, znamení, co má rádo peníze, hmotu celkově, tak je také pro ně dobrý diamant. Zácný diamant podporuje Kozorohovu schopnost soustředit se na podstatné, kdežto křišťál rozvíjí jeho nazírání do vlastního nitra a meditaci. A to už tady právě říkala Jitka, protože křišťál je prostě všeobecně dobrý kámen pro jakýkoliv znamení, protože s tím se dá velmi dobře pracovat. A pak je taky velmi takový univerzální kámen, je turmalín, hlavně černý turmalín, který pohlcuje vlastně negativní energie, je to ochranný kámen, dobře. A teď se pojďme podívat na bylinky pro znamení Kozoroha a vůbec i můžete s nima pracovat v rámci tedy toho rituálu a posílit tu energii Kozoroha v dnešní den. A to jsou tedy kameny. To jsou tedy bylinky tymián, přeslička a šalvěj. Mimochodem přeslička taky velmi dobře tedy pracuje s vodou v těle, takže dobrá bylina. A my tady říkáme různý byliny a tak jako různě radíme, ale prosím vás, velmi doporučuji, abyste to vždycky konzultovali s kvalitním bylinkářem nebo s někým, kdo tomu opravdu rozumí. Můžeme tady dávat nějaký návody, ale nejsme bylinkáři a nejsme lékaři, takže každý by měl být natolik rozumný, že by si měl tady tyhle ty věci prozkoumat do hloubky a nechat si od odborníka poradit. Takže nejsme tady nějaká poradna bylinek, jo? Aby to každý vnímal smysluplně. A potom teda ta přeslička dobře pomáhá také na problémy s pletí a rozšířené žilky. No a jinak dobré je tedy pracovat s tím tymiánem a s šalvějí, což jsou celkově dobře antiseptické byliny a taky se dají dobře dávat do jídla. Takže třeba kuře pečené na šalvěji, luxusní záležitost,
tymián zase je dobrý na ryby, že jo, víme. Takže bylinky čerství, teďka, když jich je spousta všude, velmi ideální si je dávat do jídla a konzumovat je. Dělali to naši předkové a věděli proč. Protože neměli třeba vzácný koření, měli jenom to, co bylo na zahrádce a úplně to stačilo, protože to dobrutka. Tak a ještě se podíváme tedy na, tady jsem měla ještě nějakou poznámku, bla. Aha, já jsem chtěla ještě vypíchnout, že to dnešní, že ta dnešní konstelace, tedy ten úplně kozorohu, velmi silně působí na kolena. Mě začalo například v těch vedrech v rámci té zaseknuté lymfy i otékat koleno. Může vám otékat koleno, pokud jste neměli nějaký úraz, i na základě toho, že máte zaseknutou lymfu. Takže pozor na to, lymfatická masáž, základ, klouby, páteř a pánevní svalstvo, to je přesně ten saturnovský kozoroží, to téma, češka, což je tady spojený s tím kolenem, kosti, šlachy, vazivo a teď pozor, kůže, vlasy a slezina. A jo, tady je hodně zajímavá věc, že vlastně slezinu v podstatě západní medicína vůbec nevnímá jako důležitý orgán, zatímco čínská medicína s 5000 a více lety tradice práce s císaři a prostě s širokým spektrem různých pacientů, tak ta zase vnímá slezinu jako alfa omega našeho organismu. A takže já bych byla velmi daleka toho, aby jsem slezinu vnímala jako orgán, bez kterého můžeme žít. Takže pozor na ní. A ta slezina bývá často vyčerpaná v dnešní velmi uspěchané době a i já tedy se na ní v tuto chvíli hodně soustředím. Takže ten úplně v kozorohu hodně pracuje a působí na slezinu. Takže pokud třeba slezinu, anebo to, co jsem ostatní vyjmenovala, máte už diagnostikováno, že není úplně perfektní funkci, tak můžete právě na ten úplněk například požádat svoje duchovní vůdce, svoje vyšší já, anděly, případně mistry na nebe vzeté, nebo to, ke komu máte důvěru, aby vám pomohl s léčením té sleziny a můžete si přiložit svoje ruce, nasát léčebnou energii z prostoru a dát si na slezinu, láskyplně vnímat její energii a posílat do ní lásku třeba ze srdce a to tak, že nadýchnete do srdce a výdech budete směřovat k té slezině. A k tomu si pustíte hezkou hudbu a prostě budete sami léčit sebe. Každá žena, ale věřím tomu, že i každý muž je léčitel a jenom třeba i tou láskyplnou pozorností můžete té slezině dát tedy svoji pozornost a sklidnit se a vyrelaxovat se na chviličku tedy vůči tomu orgánu. Takže to je taková moje rada a samozřejmě můžete kreativně pracovat s meditací, takže můžete například meditovat tak, že dávám ti lásku a napadlo mě k tomu ještě velmi příjemné to cvičení Ho'oponopono, tedy myslím mentální cvičení, je to vlastně opakování dokola několika slov a to je miluji tě, omlouvám se ti, odpust mi, prosím, děkuji ti a vy můžete směřovat opakování těchto slov právě do té sleziny. Například, anebo kamkoliv jinam, kde máte problém. Takže mentálně můžete krásně léčit a pokud třeba ucítíte, že tam nějaká negativní energie, tak ji můžete jenom takhle vytáhnout a můžete si tak hrát na to, že jste léčitel. A já věřím tomu, že když člověk láskyplně pracuje se svým tělem, tak ho velice léčí, i když si může myslet, ale to já neumím, to já nevím, jak se to dělá. Tady máte návod. Přiložte si prostě ruce tam, kde máte nějaký problém, třeba na to koleno a dejte tomu půl hodiny lásky plné pozornosti. Můžete dýchat do toho místa. Dýchám do sleziny, do žaludku, do jater, kamkoliv potřebuju. Takže můžete takhle léčit se sami. Děkuji za tu léčebnou energii. Ukončuju tento proces. No a jinak tedy slezina a orgán rovnováhy. A to by mě zajímalo, co tím tady pisatel myslel. Orgán rovnováhy, jestli je tím myšleno tedy v tom uchu, jak jsou takový ty speciální kůstky a vlastně ta eustachová trubice. Možná ano, nevím. Orgán rovnováhy je teda zajímavý. A jinak základní energie kozoroha a dnešního dne. Struktura, trpělivost, šetrnost,
diplomacie, upřímnost, sebekázeň, vytrvalost, spravedlnost, řád a sebeovládání. Takže to je tak trošku všechno, co jsem měla připraveno. Já vám děkuji velice za pozornost. Budeme samozřejmě velice rádi, když nám budete posílat i nějaké finanční dary, hlavně proto, že jsme teďka zahájili například natáčení i speciálních pořadů, které budou v terénu a tam potom už jsou určité náklady a tento pořad bude o bylinkách. Konečně jsme našli někoho, kdo se těší a má radost toho bylinkářku, která nám bude každý měsíc povídat něco o aktuálních bylinkách, které jsou vhodné třeba pro to období a co třeba lidi trápí za neduhy. Takže v tuhle chvíli už vlastně budeme vysílat naše kameramany, aby natočili tady ten pořad s paní bylinkářkou a můžete se těšit. A to je jenom jedna z mála aktivit, kterou my v tuhle chvíli tady otvíráme, protože vám chceme přinášet hlavně to nejdůležitější, co cítíme, že lidé potřebují, protože spousta lidí má různý zdravotní problémy, neví, kam se má obrátit a my prostě chceme přinášet nějaké možnosti, jakým způsobem s tím pracovat. A také například budeme natáčet pořad o tom, co tak jako, jak to může vypadat, když přijdete teda k někomu, kdo řeší alternativní medicínu a vlastně natočíme celý ten průběh, jak vlastně už dneska alternativní medicína ovšem je vysoce technizovaná a jsou na to skvělý přístroje, které třeba i vymýšlejí v Rusku a už jsou tady velice, velice vlastně etablovaný, nebo třeba ty biorezonance a tak dále. A chceme o tom natáčet, aby jsme vlastně ukázali lidem cestu. Není to placená reklama. Jako některý lidé si myslí, že my natočíme tady recept na třeba veganský guláš a spousta lidí prostě z toho měla hrozný halo, že to je reklama na přístroj, v kterým se ten guláš vařil. Takže já, když budu tady dělat recept a budu tam mít třeba, dejme tomu, pánev Tefal, tak je to reklama na Tefal. No prostě to je úplně scestný, protože nějak se to uvařit musí a halt tam je vidět ten přístroj, s kterým se to vaří. Když tam budu mixér, tak to bude reklama na mixér. No takhle bychom, přátelé, daleko nedošli. Kdyby jsme tímto způsobem se snažili eliminovat veškeré značky a tak dále a my teda to dělat nebudeme, protože v přirozenosti je krása a když prostě někde jsme a máme šanci natočit super recept na veganský guláš, který byl luxusní a jedla bych ho klidně každý večer, tak prostě ho natočíme a jestli si třeba někdo může myslet, že to je reklama na nějaký přístroje a přitom tam není vůbec po celou dobu řečeno kupte si toto, kupte si tamto, tady pán to prodává, tak já nevím co, nikdo to tam neříkal, že jo, ale prostě přesto lidi řeší takový kraviny, ale my chceme lidem přinést recept, aby snížili konzumaci masa, můžou tam mít alternativu, koupit si třeba biosojové maso a to si myslím, že může souviset i s tím kozorohem dnešním, protože ono to bio maso sojové vždycky bude levnější, teda doufám aspoň, levnější než normální maso a ještě není to týrání zvířat, že jo, když si uděláme super gulášek prostě ze sojového masa, no a takových receptů na dobrý vaření, na dobrý ňamky, třeba veganský nebo ro, vám chceme přinášet co nejvíc, takže jsme šťastní, že nám posíláte na naše číslo účtu třeba i nějaký vlastně finanční prostředky, aby my jsme mohli zaplatit i ty kameramany, který třeba vysíláme do těch terénů, aby natočili věci, kam už my vlastní rukou nedosáhneme. Také k nám přibude brzo nová moderátorka, která nám také bude točit věci a bude taky dělat živá vysílání, takže se těšte a na podzim chystáme vůbec nádherné věci a velké změny, takže uvidíme se. U dalšího vysílání děkujeme za veškerou podporu. Prosím, zůstaňte nám věrní. Můžete se stát odběratelem na YouTube kanálu, když si kliknete, budou vám chodit vlastně informace. Je tam klikátko odebírat a vedle toho zvoneček, takže klikněte si na zvoneček a budou vám třeba do e-mailu anebo do chytrého mobilu chodit informace, že jsme dali nový video, že jsme vysílali a tak dále. A můžete také sdílet tohleto video svým kamarádům anebo určitě lajkněte, pokud se vám to líbilo a také nás sledujte na Instagramu, protože teď dáváme také hodně fotek na Instagram, takže vás to může taky hezky naladit a budete mít radost s námi, když třeba děláme něco fajnového a chceme, abyste to taky viděli. Takže za veškerou podporu děkujeme. Já vám všem velice přeju, a to je hodně důležitý, pokud chceme i my žít v hojnosti, tak musíme, nemusíme, ale můžeme a chceme
přát vám všem, přátelé, finanční hojnost. Já vám všem přeju, abyste byli bohatý, šťastný, abyste měli všechno, co potřebujete, a velice vám budu tleskat, když vaše finanční hojnost půjde vzhůru. A to je taková krásná energie a s tím já chci dneska skončit vlastně tento pořad, s tou energií hojnosti. Vy, když budete chtít zvýšit svoji finanční energii, přítok, začněte přát všem lidem kolem. Hele, oni si koupili nový auto, to je super, já jim to tak přeju, to mají parádní. Ta si koupila, hele, jeli na dovolenou, to je paráda, to je skvělý, že se jim tak dobře daří, to je bezvadný, prostě jedou nahoru a já jim to přeju. A to je ta energie, která přinese hojnost i vám. Takže krásný dobrý večer, krásné zatmění měsíce a krásné zítřejší rozednění v nové energii hojnosti a v nové energii přeju ostatním. A přej a bude ti přáno. Dobrou noc.